Co vám vadilo na tehdejším režimu? Ten režim byl prolhaný, samozřejmě byl to blud, protože to, že tady budou jednou věci, to, co nás učili ve škole, že každému podle jeho potřeby, že jednou budou v obchodech věci zadarmo, každý si věme, co bude a tak dál, tak to víme, že to prostě bylo nereálné a socialismus prostě přestal fungovat. No tak s těma jsme si užila hlavně z bezpečností, že jo. Když jsme jezdili na nějaký muziky, třeba v 73. roce, slavný festival v Náměšti na Hané, který se nekonal, tak tam nás tloukli obuškama. Prostě v Příchovicích u Přeštic na koncertu Plastic People taky nás seřezali obuškama. Prostě byla to strašná doba, kterou si nikdo neumí představit dneska z mladých lidí. A bylo to špatně, prostě špatně. Takovýhle režim prostě nemůže být nikde na světě, nemůže existovat. Ten komunismus, socialismus nemůže existovat ve své formě. Nelze to. Nelze to, nejde. No. Prostě nevím, co k tomu mám říct, už to už v životě nechci zažít. Pro mě asi úplně to nejhorší na té ideologii bylo, že to byl v podstatě život totálně ve lži, z mýho pohledu, skutečně život ve lži obehnaný vosnatým drátem. Tomu se říkalo Československo. Myslím to úplně naprosto vážně teda tohle. No a velice intenzivně se ona začala zajímat státní bezpečnost, no, která při jakýmkoliv náznaku nějakého svátku, to znamená Palach, pak to byl 21. srpen a vznik republiky, tak nám bylo znemožněno někam jezdit do Prahy. Mě teda konkrétně, Jana tam musela do zaměstnání, ale mě tam nepustili, u nás okolo domu byly neustále policejní hlídky a stalo se třeba, že dva dny před výročím okupace mě odvedli na vojenské cvičení bez možnosti jakkoliv se tomu vyhnout a podobně. No.